Letošní 54. ročník Mezinárodního strojírenského veletrhu se stal přehlídkou špičkových průmyslových a inovativních technologií. Na veletrhu se letos velmi úspěšně prezentovala společnost Carl Zeiss. Mezi vystavovanými exponáty zaujal odbornou veřejnost přesný měřící stroj Duramax, který byl prezentován jako součást komplexního řešení automatizace výroby od společnosti Missan. Duramax je souřadnicový měřící stroj, ve kterém se snoubí know-how a tradice společnosti Zeiss s funkčností komplexního řešení, které je plně integrováno do výrobního prostředí. V tomto robotizovaném pracovišti je začleněn měřící stroj firmy Zeiss, který je určen v podstatě zejména pro dílenské využití. Je to stroj, který měří s přesností 2,4 až 2,9 mikronů. Tato přesnost je zajišťována v teplotním rozsahu od 18 do 30 stupňů. Dotykové skenování je technologie, díky níž se stává průmyslové měření rychlejší, přesnější a také spolehlivější. Všechny komponenty průmyslového měřícího systému Duramax byly vyvinuté ve specializovaných pracovištích firmy Carl Zeiss. Gratulujeme společnosti Carl Zeiss k úspěšné prezentaci na Mezinárodním strojírenském veletrhu a přejeme, aby vysoce přesné technologie Zeiss zdokonalovaly nejedno robotizované pracoviště po celém světě.